Čau lidi, po dlouhé době vydávám další video a v dnešním díle si popíšem konstrukci olejem chlazeného motu. Tuto konstrukci mi doporučila skupina High Voltage Magic a mám ji už odzkoušenou. A jde v ní o to, že se použije toto takzvané přesuvné hrdlo, což je jakoby kousek trubky, který má s obou stran těsnění a dají se do něj s obou stran dát tyto konce. A následně se tam dá mod, který se zalije olejem, což je velmi výhodné, protože za prvý olej má velmi dobrou dielektrickou pevnost a za druhý je pak transformátor hodně dobře chlazený, protože olej dokáže pojmout hodně energie, než se hřeje. Takže teďka tady mám trošku ještě rozebraný, takhle. Není to hotové. Možná už jste nějaký nástřel mohli vidět ve videu, jak vyrobit sériové zapojení transformátoru. A teďka si popíšeme konstrukci. Toto je už poněkud složitější, než jak jsem to dělal dříve. Takže tady už můžeme vidět mod, ten jsem odzemnil. A když to přiblížím, tak v tuto chvíli můžete vidět, jak vypadá odzemnění. To je taky ve videu o sériovém zapojení transformátoru. A tady je pak víčko, tady jsou pak nějaké obvody. Za prvé tady jde kabel ze zásuvky a následně kolíbkový spínač 16A na oba přívody a vysokonapěťový výstup přes dvě průchodky. Tady pak z druhé strany můžeme vidět za prvé spodní stranu vypínač, která teda přerušuje oba vodiče, jak fázi, jak nulu. A tady toto šílený hnízdo, tak to je soft starter. O tom se budeme bavit později v teoretické části videa. A ve zkratce funguje tak, že nejdříve zapne mod přes tento výkonový 200-ohmový 20W rezistor a následně ho zapne napřímo. Takže je to takový spožďovač a jak jsem říkal, povíme se o něm za chvilku. Dále zde teda je paralelně k primáru motu přímo varistor 250V, který má zkratovat napěťovou špičku při vypnutí. Další postup bude takový, že si mod dám tady do tohoto dna, dám sem přesuvné hrdlo a zařízení uzavřu. Takže přesouváme se k teorii a teďka si jdeme vysvětlit, jak to zařízení funguje. Takže jak jsem říkal, tady na vstupu je hnedka dvoupolový spínač, který takto spíná fázi i nulu a následně je zde soft starter. Schéma soft starteru se většina lidí bojí a většinou je dělají zbytečně složitě. Nicméně tady to funguje tak, že je tady kapacitní dělič, to znamená, že on tady udržuje nějaký nastavený proud. Kapacitu kondenzátoru v soft starteru jsem počítal podle Danikovy kalkulačky. Konkrétně je to část kondenzátoru ve střídavém obvodu a tam jsem nejdřív změřil proud, který prochází cívkou, který byl 30 mA. A poté napětí je 230 minus těch 12V, který musí být na cívce relé, to znamená 218V. A frekvence je samozřejmě 50 Hz. Když to nechám spočítat, tak vyjde kapacita kondenzátoru. Jejíž nejbližší hodnota je 470 nanofaradů, takže tu jsem použil. Do série jsem dal 1 kg odpor, který má za úkol omezit proudový náraz v první půlperiodě. A následně tady můstek a elektrolytický kondenzátor a pro pojištění ještě zenerka. Takže vysvětlíme si, jak to funguje. V okamžiku sepnutí se tady přes tento odpor a kondenzátor nabíjí tento kondenzátor a na něm stoupá napětí. Až napětí je dostatečně velký na to, aby seplo relé, tak teprve se relé sepne, čímž se přemostí tento rezistor, který je takto zde a moc se rozjede na plný výkon. Jak jsem říkal, tady potom je 250V varistor, který zařídí to, aby při vypnutí vypínače na motu nevznikla napěťová špička, která by opalovala kontakty vypínače. Takže mám tady trafo už instalované v tomto boxu. Dno už tady taky je a já tady teďka naliju olej. Olej jsem si zahřál přibližně na 110 stupňů a to hlavně, aby ho vydezinfikoval, aby v něm nebyly bakterie. A taky v druhé řadě, aby zřídnul a aby se líp dostal mezi jednotlivé závity trafa a líp je odizoloval. Takže já ještě chvilku počkám, až trochu vychladne, protože se trochu bojím o ty plastové hadičky tady, které tady mám kvůli izolaci, ještě na těch drátech a potom tam olej naliju. Tak olej jsme nalili 1,5 litru, můžeme vidět, že z trafa stoupají bublinky, což je super. Takže já s tím ještě trochu takhle budu chvilku bouchat, abych ty bublinky vybublinkoval. A až olej vychladne, tak to zavřu. Takže v tuto chvíli zařízení hotové. Tady mám takto transformátor a jeden pol mám připevněný na tu pokličku a jeden mám natahač. Tahač vypadá tak, to je to vlastně náboj do tavné pistole, který mě má odizolovat, když to budu držet a následně tady krokosvorka se šroubem. Takže si jdeme ukázat nějaké výboje.